můžete se těšit, tady už za námi jsou připravené děti ze školky. Můžete potom dále vidět vystoupení mažoretek, vystoupení dětí ze školy, světelnou show a samozřejmě na to určitě čekáte, budeme také společně rozsvěcet vánoční stromeček. 3, 2, 1, teď! Jo! Dovolte mi jenom, abych vám popřál klidný advent, abyste si ten čas předvánoční užili, abyste zbytečně nepodléhali schonu a spíš byli v klidu a meditovali a těšili se na Vánoce. Zároveň mi dovolte, abych vás pozval na Ústecké náměstí, kde v neděli budeme rozžíhat také vánoční výzdobu. Děkuji všem organizátorům za to, že se této akce chopili.